Tak a nyní dovolte, abych pozval našeho prvního hosta, kterým je Marek Ztracený. To není tak dlouho, Marku, co jste tady byl? 4 roky, myslím. 4 roky, ale teď jste vyhrál všechny ceny na Slavíkovi, že jo? Všechny, ne? Akorát mi utekla ještě dámská kategorie. Ne, to zlehčuju a přeháním, ale fanoušci mi udělali krásný večer. No ne, to je krásný, to jste musel mít radost, že jo? Byla veliká, opravdu. A já jsem teda, vy když jste tady posledně byl, to ještě ten koncert v Pardubicích, kde jste tak hezky spadnul, nebyl? Ne, ten byl před 5 rokem. A to vás vítám mezi náma. Já jsem si říkal, že si s váma pak musím potřást rukou. Ne, ale já to tady musím ukázat, mě to udělalo ohromnou radost. Mimochodem, byl jste první, na koho jsem si vzpomněl v šatně. To tak je, tak podívejte, to je taky daný tím, že můj pád na mis je vlastně vrchol mý kariéry jako pracovní. Tak si pustíme nejdřív vás, jo? Vypadáte po obličeji, že jo? Ano. Vy jste šel jako dopředu na Forbínu. Přesně tak. Já... Tady to je vidět z jiného pohledu. Tady píšou, že jste skončil v bezvědomí. No právě. Tady, hele, teď to máme zpomaleně, to vždycky dávají zpomaleně tohle. Protože neštěstí se musí užít, jako. No, ale vy jste tam šel jako se počochnit s fanouškama, jo, nebo co? Já měl právě nápad, že na mě někdo takhle jako vytáhl ruku, tak jsem se chtěl plácnout. Tam byly 2 krabice vedle sebe, mezi nimi byla díra, bylo to přikrytý černou plachtou. Černá je naše barva, Marku. Že jo? Já byl na pódiu, kde bylo všechno černý, i díra má barvu černou. Ale vy jste v tom byl lepší, protože vy jste vyskočil jakoby nic. Ne, to si ukážeme, jak já byl. A já tam ležel dobře. Jak látro. Ne, počkejte, tak teď si ukážeme mě. Tak já to mám takový celkově jako slavnostnější, bych řekl, jo. Prichádza Jan Kraus. No, prichádza Jan Kraus, jo. Doufám, že to bude spokojit. Já vás vítám na 14. ročníku Miss Slovensko 2020. No. Jako pro propagaci slovenský mis neudělal nikdo víc než já. Nikdy neudělal už, nikdy neudělal. Ale, tak vy jste byl bezvědomý, já byl při vědomí. Vy jste vyskočil jak no, zajíc. Ne, já jsem věděl, že musím nahoru, to bylo jediné. To tak to já věděl taky, ale no. Mě to nešlo. A když jsem se dostal, tak jediný, co jsem nevěděl, co mám dělat, co mám říkat a kde přesně jsem, ale cítil jsem takovou radost, že jsem. Já jsem to video viděl vaše a tam ještě máte, slyšel v těch ruchách, jak to To bylo jako, že máte i ten zvuk, to já nemám. Jenom, já to mám bez zvuku. Já mám jenom jako z přátelství, můžu sdělit. Tam padaly už odpoledne při zkouškách ty modelky a manekýny, padaly do těch děr, protože si pletly ty mola s dírou. A já jsem se jim posmíval až do začátku. Karma. Karma. A hned jak jsem tam ležel, tak jsem věděl, že mě pán Bůh potrestal a dral jsem se nahoru. No ale tak u vás to... Vy jste měl jakou výšku? No, jestli správně počítám, tak asi 2 metry. No tak já měl vofu asi 1,70 m. Jo. No, aby jako... Já kdybych měl víc, tak jsem ty díře do dneška, protože bych nedošel nahoru. Ne, první, na koho jsem si vzpomněl, jste byl vy potom. Ten... To dneska lec, kdo dospadne do díry, tak to vzpomíná. Na Krause, já... já jsem takový symbol díry, no. Ne, ale... já to byl zmatek hrozný, protože já jsem jako v hantýrce hudební ty iníry, co máte v uchátka v uších, tak to jsou jako odposlechy, říká se tomu uši prostě. Ano, ano. A teď za mnou přiběh Miloš Roadmanager jako první a já jsem mu říkal, za první teda jsem se probral a říkal jsem, nevěděl jsem, kde jsem, že jo? Říkal, to je moje písnička, ne? A jo. Pak mi to pomalu došlo a teď přišel ten Miloš, ten mě kouká a říká, Miloši, já nemám ucho.
A já jsem tady krev za uchem. A teď se začalo šířit, tak já jsem říkal, on nemá ucho, hej, on prej nemá ucho. A teď se to... Ztracený, přišel o ucho. Miloš úplně spanikařil. A dneska tady sedím mimochodem, takže mu chci poděkovat za pomoc. A bylo to hrozný, no, ale byla to druhá písnička, jak jsem si říkal, že by bylo hrozný zkamat 10 000 lidí v hale. No to je strašné. Taky jsem si představil, jak vracím peníze, že jo? To jsem si představil až potom, ale je to zážitek, který už bych docela neopakoval. No ale jak to dopadlo na tom koncertu přímo? Tak vy jste spadnul a byla přestávka a konec. Ne, kapela hrála dál. Kapela hrála? Furt. Kapela hraje vždycky dál. 3 minuty v kuse hráli. Já jsem furt čekal, jestli třeba přijdou, řeknou, seš v pohodě nebo něco. Ne, prostě furt jenom hráli. A já jsem to pak dohrál a ono ten adrenalin, ty to znáte, že jo, tak to vás nakopne a nic necítíte v zásadě. No já cítil, protože já spadl na kolena tím, že jsem si zachránil život, ale já bohužel u téhle mis vymyslel někdo žert, že druhý výstup, co jsem měl v krátkých kalhotech. Takže jsem tam přišel se skrvavenýma kolenama a ta porota se smála, jako kdyby byla největší legrace na světě, ale mně to došlo až tak druhý den, jsem nemohl chodit pak asi 3 dny vůbec, protože ty kolena odešly prostě. Když to přišlo k sobě, já jsem byl úplně modrej všude. Taky. Nic. Já jsem měl asi nějaký otřes mozku, protože jsem fakt chvilku byl mimo, tak pak jsem se doma nechával opečovávat 2 dny a furt jsem dělal au, a byl jsem v pohodě. Ale trochu jsem toho využil. Ne, já byl úplně paralyzovaný, nohy vyřízený, ale tam to člověk nějak ještě dá. No ono to bylo dobrý celý koncert a pak jsem šel na přídavek, na poslední písničku, že jo, dozadu, ano. Lidi nás vytleskali a já tam šel, zahrál jsem to a já na konci skáču jako do vzduchu. Jo, a tentokrát z nějakého důvodu, vůbec nevím proč, jsem vyskočil až na to piano. A vy jste zase skákal? Až jako skočím dolů a teď jsem si to uvědomil a říkal, co budu dělat? To je blbý teď sejít pomalu dolů zase zpátky sled. A teď jsem to chtěl pak už udělat a do toho lidi, skoč. Jo. Tak jsem skočil a větší bolest jsem ještě nikdy nezažil. Opravdu? Bylo to hrozný. No a pak už jsem odešel jenom a odvezli mě do nemocnice. No. No pak jsem koukal, že jste měl nějakou, to mě taky zaujalo, že jste rušil nějakou tu písničku, že vám vytkli, že je taková sexistická. Já jsem se pak na ní někde díval, ona je teda opravdu byla taková jako sexistická, taková stará móda trošku, ne? A vy jste řekl, že to dáte pryč nebo co? Protože dneska jsem na to opatrný, oni ty progresivisti řvou kvůli kdečemu. Ano. Tak jsem si říkal, že na vás nevinnýho vlítli. Ale pak jsem na to koukal, říkal jsem si, ona je takový divnej ten text, ne? Upřímně, ono to na tom papíře, protože takhle, ještě bych to uvedl na pravou míru. Já jsem vyhrál Slavíka. Ano. A šel jsem se vyspat, probudil jsem se a ráno se to stalo. Ráno. Co se stalo? Začala tady ta nezisková organizace, začala prostě... No, protože jste vyhrál, jinak by se vás nevšímali. Sdílet tady ten můj text, který vlastně na papíře, jak sám uznávám, nevypadá Bůh ví. No, on by jako je divný na papíře. Ale ta písnička vlastně tak vůbec myšlá nebyla, navíc v tom textu ten... chlap, který je tam trošku zatrapáka, jako ještě k tomu usne, ale a na té písnice mi nezáleželo, tak jsem jí stáhnul, protože jsem si říkal, že jestli to někomu pomůže, protože mě k tomu donutili potom názory žen, který třeba měli nějaké špatné zkušenosti s tady tím, tak jsem k tomu přistoupil takhle dialogem. Ne, ale máte pravdu, že ten text samotný, když to člověk neslyší, tak působí. Druhá pravda je, že vám najdu části Shakespeareovy, které jsou nepřijatelné teda. No jo. Ale oni Shakespeara zakážou, co by dup, jako my. Myslíte, že to přijde? Já myslím, že jo. Dokud jako budou vyšilovat tyhle progresivisti, tak myslím, že to možná přijde. No ale tak uvidíme, jak dlouho to bude a čeho dosáhnou. Těžko říct, no, tak je to... Člověk se trochu bojí poslední dobou, jako vlastně to je čehokoliv, ale... A já jsem si řekl, že... Ne, že bych se z toho nepoučil, ale že nad tím nesmím přemýšlet, když budu skládat další písničky, protože já jsem si jistý, že bych v mých písničkách našel dalších tak 5, který by mohly být nepřijatelné, což nikomu nenabádám, prosím vás. Ale je to jako zvláštní doba, no. Každopádně tohle to zrovna opravdu jsem chápal, že na tom papíře to působilo tak jako všelijak, aby z té veselý muziky a ještě vytržený z toho kontextu. To bylo hrozný, protože já jsem otevřel ráno Instagram, čekal jsem nějaký gratulace a tam bylo... Jak jsi užil znásilnění, hajzle? A teď jsem tam jel a teď po těch komentářích byly jenom tady toho typu, bylo to fakt jako hrozně agresivní. A teď já jsem vůbec nevěděl, která bije. Až mi to pak šli, a teď byl první novinář, druhý, třetí. A teď já jsem, mám jako samozřejmě v tom týmu v široký, mám i někoho, kdo třeba mi pomůže, když je nějaký problém. Že on se hrozně opil, jak poslavil toho Slavíka, já ne, oni jo, a já se nikomu nemůžu dovolat, tak jsem to byl hrozně sám. A nakonec jsme to nějak jako, jsou paní vlastně z té neziskovky, jsme si zavolali a nějak jsme to odkomunikovali. Myslím si, že vlastně je to škoda, je to bylo tak agresivní, mohlo to možná pomoct obou stranám, protože to téma
je jako vlastně správně, že jo. Ale je pravda, že myslet se na to nemá, ono se těžko na to nemyslí, když s tím leckdo hodlá obtěžovat, protože ty lidi to dělají někdy se zvláštním potěšením, protože v tom cítí příležitost, jak co si ovládnout, no. Ne, já jsem nikdy ale necítil větší podporu v zásadě, než tady v tu chvíli. To bylo jakoby, sice někdo veřejně teda, nikdo si to nedal tak, jako že by si to dal na Instagram, ale vlastně všichni mi napsali, ale jak říkám, bylo to taky divně zamotaný. A jsem rád, že to mám za sebou. A jo, trošku to mi to toho Slavíka zkazilo, musím říct na druhou stranu, ten text jsem složil sám a upřímně dneska už bych asi tak nesložil. No, to si nenechte kazit, prosím vás. Druhá věc je, já jsem koukal, vy jste ze Šumavy jako původně? Ano, ze Železné Rudy. Ze Železné, na to já mám strašné vzpomínky. Vážně. Ve mě tam vrátili komunisti z hranic, takže jak se řekne Železná Ruda, tak hned vidím. Koukali mě i do zadku, vypadalo to jako, že mají zájemně udělat kolonoskopické vyšetření, ale oni chtěli hledat písemnosti nějaké a pak mě vrátili, takže pro mě Železná Ruda to, ale to já nevěděl, že vy jste takové, a vy tam žijete hodně pořád ještě? Ano, s celou rodinou, já jsem to nikdy neodešel, mám tady byt na přespání, abych nebyl po hotelech, ale jinak mají tam chodit do školy, už tam žiju 36 let, jsem jeden z posledních takových domorodců, nebo ne z posledních, ale tí generace, který tam vydržel. A vy jste teda pořád takový jako šumavský horál trošku, že si tam užíváte přírodu a tak? No, tak užívám, ano, to je o přírodu, jo, ale jsou věci, které se moc neužívám a jsem rád, že jste mě vytáhl právě takhle do Prahy, protože poslední 14 dní jenom hážu sníh, už mě bolí úplně všechno. Já pouštím se do toho tu písničku. Počkejte, jak hážu sníh, no tak si na to kupte nějaký zařízení. No, já se snažím, ale já mám první rok barák, což já jsem nikdy neměl, že jo. Ano. Teď zjišťuju, že ho třeba nemám kam házet. A nemám ho kam ten sníh. Ten sníh. Jak to? To hned vedle další barák? No, máme hned vedle právě barák, s tím jsem se... A kdo má ten vedlejší barák? No, tam jsem měl apartmány, takový malý penzionek. A ty jsem prodal. No a kdo to má teď? No, Plzeňáci. Komu tam dejte ten sníh, ať vidí, co to je Šumava. No, vy se smějete, ale včera zrovna jsem mě křičel, jestli nemůžu udělat jako dráhu pro jejich děti tam. No. A říkal, to je dobrý nápad, tak jsem tam všechno naházel. Jo. No ne, ale tak vy si zvykáte na barák jako. Jo, vy to někde zmiňujete, že vás trošku vzrušuje to patro, nebo co, že je to pro vás komplikace? Jak vzrušuje? No, že máte někoho nahoře a dole, že na sebe křičí, jo, žena. Takhle, no to je pravda, no jako u nás je doma furt rámu, zaprý můj malý je takový, jaká hyperaktivka, moje paní taky. A... Počkejte, a synovi je kolik? 10. 10, no tak to už. Tak za chvíli pojedu domů. No, nevypadá to. On je takový hodně pro rodinu, takový... Jo, no teďko zdá se v 10. No. Jo, přejde to, jo. Nebojte, to přejde. A já si to hodlám právě užívat, potřebuji jasně, že to přijde, ale teď jsme dobrý partiáci, ale furt řve právě. A jak jsme nebyli zvyklí takhle bydlet, tak řve na maminku, mami, kdy bude večeře? A nahoru se řve, přijď za chvilku dolů a furt prostě křičí, a už máš úkol, a já tam sedím u toho piano. Jo, vy byste chtěl mít klid. Já bych klidně i skládal to piano a zatím skládám jenom sníh a dřevo poslední dobu. Ale já jsem koukal, vy jste někde zmiňoval, že jste si chodil skládat k tatínkovi na čističku, nebo co, že jo? No já nevím, jestli je to vhodné říkat, protože by moje písničky by mohly ztratit půvab. Ale naopak. Naopak, jo. Naopak, no to je já tak totiž, romantický. Ano, ten projekt jako barák první vzniknul, protože... Kam kdekoliv já jsem, tak mám někoho za zdí, když skládám. A ono to vlastně není tak zajímavý proces, protože zpíváte svahelsky nejdřív, pak zpíváte kraviny. A prostě se tím dost bavíte, to takový jako hraní. A mě vadilo, že Špíro poslouchal. Ano. Takže, ale tam jsem to řešil tak, že můj táta dělá na čistírně odpadních vod. A což mimochodem není moc romantický prostředí. No ale tak... A, no, ještě... no tak ekolog by tam mohl být v extáze jako někdo. Asi jo. A když tam jdete takhle za tmy, tak on to jako už trošku za městem, tak to je strašidelné, za druhý to není úplně nejvonavější prostředí ever. A teď tam vznikají ty písničky, že jo, třeba, a teď doufám, že to neschodím, ale třeba i pro Karla Gotta tam vznikla písnička. No, to je krásný. No, i ty moje některé, prostě... naše cesty tam třeba vznikly. No, má to svou čistotu, ty věci od tamtu. Ano. Ale, no tak dobře, ale ta čistírna, tak to vás nerušilo nějak, naopak jste byl za městem. Tam bylo super, že jsem mohl křičet a blbnout a vrátit, jak chtěl, no, protože tam nikdo nebyl. No a teď jste ve svém domku a ten je plný, no tak si budete muset asi najít místo vedle někde. Já jsem si chytře, protože jsem to tušil, postavil ještě vedle baráku, takový malinký, kde mám studio. Ale říkám si, aby mi tam šlo to skládání, ještě jsem tam nic nesložil, tak budu, abych nakonec neskončil zpátky na čistírně. Ne, to se taky stává, že to místo, které je k tomu určený, pak všech zjistí, že to je jediný, kde není schopný nic složit. No, možný to je. No, tak uvidíme, no. Já vám dám vědět. Marek Ztracený. Děkuji.
Pan Ztracený nám tady pak ještě zaspívá písničku, ale nechceme vás nakazit, tak ji zaspívá, až tady nebudete, ale v televizi bude. Jsou zvláštní. Já se bojím, že si myslel, že to je sranda. Je to možný, tak ono to tak na ně bude působit, protože oni tady tu písničku neuslyšejí prostě. Ale pokud mají telku, tak se na ní můžou podívat potom.